Paní. Heleno. Moničo, mě by zajímalo, co za mnou furt chodíte. Já jsem ti řekla, že to půjdu říct do školy o tátovi týmu. A bude se to, a ti se nechechtej. Jsi hloupá koza. Ty jo. Dělej. Kolik je hodin? Máš mobil, ne? Já to mám špatně. No, tam máš hodiny. Já to mám ale špatně. Co smačeš? Děkuju. Včera jsem viděl tady toho psa, on tady lítal. Noži. Paní. Včera tenhle pes byl u nás, u baráku. A vystřel se tam.